furt dostala nebyli. Jak vidíte, jsem rychlejší než máte. Jak vidíte, tak nevím kam jít. Takže to tady neznám. Jak se usmívala při tom, že... Já tam nedošel. Kde je ten trojistr? Chytaj mi prostě. Nekej trusem. Ne, chceš si asi za... To mě se sám, tak si podrží. Ne, Nikola. Já si sedím na botě. Ahoj ty. Já nevím, na té daleko. Hustý. Když teď jsem tady na to a louporce. Krásný to. Ukážu se ani, že je to blbo. Tady si nehráváš. To říkala ona. Tu tam nikdy nejdu. Už nenahrává.